Ahoj, já jsem Vasilios Chaleplis. Teď se nacházíme na střeše světa, což je prostor na nábřeží vlastně nad klubem DOG. Tahle vlastně budova, tenhle ten komplex původně vznikl jako továrna na cukrovinky jistého pana Cukrmana. Postupem času se předělala na oděvní fabriku a nyní zde bují kulturní život. Pod sebou máme klub Barák, pod ním je zase kafe DOG. A zde na rohu vlastně se angažuji v rámci kulturního spolku Provoz u řeky. Pod tohle značkou se věnujeme různým kulturním aktivitám, od nakladatelské činnosti přes pořádání literárních festivalů a audiovizuálních projektů. Doufal jsem trošku, když mě oslovila Ilona s Monikou, že uvidíme krásná panoramata. Po levé straně Lysou horu, za námi haldu Emu, špička radnice, ale bohužel viditelnost je omezená a místo toho se můžeme koukat pouze na bílou smrt. Já jsem se rozhodl, že přečtu pár básní relativně nových, které, kdybych je měl zařadit do nějakého cyklu, tak je to nějaký cyklus tematizující bezčasí, které si asi nějak zažíváme teď všichni v těch omezených podmínkách společenských a v těch lockdownech a karanténách. Takže kdybych měl nějak definovat ty básně svoje, ty texty, tak v nich nějakým způsobem chybí čas. Prostor je, ale čas nějak v něm zanikl. Tak první text se jmenuje Historie. Šumění tmy doráží v příbojích večera. Najednou ježek. Přebíhá ti před očima, naráží na železobetonovou zeď patníku. Neváhá ani na vteřinu. Protáhne se s kulinou a zmizí ve víru nevydané svobody. Tak významný moment v tvé bezvýznamné historii. Koán. Čekání strávené pozorováním kašny. Vytlačovaný proud vody padá ve zlomu přítomnosti. Přišla dříve. Dívka s nakousnutým dřívkem od nanuku. Narovnal se před ní jako totem a nabídl jí mýtus vlastní existence. Já a ty jsme se potkali před mnoha a mnoha miliony let. Řekni mi ale, kde to bylo? Sleduješ, jak se řítí k zemi. Rychlost sousedované do palku. Vždyť kdo z nás by nechtěl na balkoně pozorovat pohyby vesmírných těles, přemítat o světle zaniklých hvězd. A poslední text. Čas přestává existovat. Ten úšklebek dnu, co plive vylámané zuby lidí, přešla chuť. To byl úryvek z mé současné tvorby a rád bych předal slovo, rád bych v tomto pořadu viděl básnířku Kristýnu Svidroňovou. Jejíž texty se nyní edičně připravují na její debut, a které mě moc baví a které si myslím, že velice rádi oceníte.